Vítejte zpátky u Xenonautů. Minule jsme tady udělali další outpost. Hele, a já mu schválně zkusím změnit ještě trasu, aby to tady trošičku víc prozkoumal. Tak new target. Jo, new target sem. A teď komu? New target, teďko zmáčknu shift. A on odsáď poletí se. Sem, potom sem, potom sem, potom domů. Tak, takhle má krásně udělanou trasu. Tím bychom měli úplně prozkoumat Austrálii. Změnu financování máme odhadovanou na plus 130 tisíc, nicméně Austrálie vypadá, že je v pytli. Tady nějaký malý mínus, velký plus. A spíš mínus, protože tady taky byla základna. Ty celkem slušný mínus. A ty dobrý plus, hele. Já zkusím schválně launchnout interceptory sem. To takže Foxtrot tam poletí. Foxtrot a potom ti taky zadám nový cíl. Pak poletíš sem, potom sem, pak sem, sem, sem a pak poletíš domů. Já předpokládám, že on asi nemá tolik benzínu. Ježíš, Charlie je zoufalý. Samozřejmě, že nemá tolik benzínu. Ale už je skoro konec. Podíváme se na výzkum. Máme excellent armor plating, to je dobrý. A tady máme ještě 8 dní. Třicátýho prvního. Co ty furt minus 155? A už je skoro večer. Pořád excelent. A přišli jsme v Austrálii. Fuj. Hele, máme velký problém v Jižní Africe, té Americe. A máme velký problém se Střední Americe. Když ztratím čtyři kontinenty, tak prohraju. To je hrozný, tyjo, to je fakt těžký. Přijmout. O Austrálii jsem přišel. Co to znamená, že už na ní mám kašlat? Tak, lidi domů. No, chtěl by to tady asi postavit taky základnu. Aspoň radarovou základnu, co? Se nedá nic dělat. Ty, já to v životě neufinancuju. Postavit základnu stojí půl mega, co? S jedním základním radarem. Ale to je ve chvíli, kdy ho tam mám postavený. Já ho tam nemám z začátku postavený. Nedá se nic dělat, beru to tak. Hele, a to je takový ten rychlej, na který ho musí Foxtrot. Intercept, tyhle ty ho stoprocentně nedoženou. Hele, počkej, tak to zkusíme jinak. Zkusíme mu skřížet cestu. Ty novej cíl na něj. Tady dole vůbec nemám šanci. Že mám, je to teďka asi celkem pumpička, jestli tady budou nějaký ufonský základny nebo ne. Nevím, jak to funguje a každopádně na tebe nemůžu. Hele, hele. Intercept a tady máme Foxtrota. A tohle to je takový ten landing ship, o kterém už víme. A hele, se, já jsem ho tady dostihnul, 100% victory. Jsou věci. Lidi domů. Sem, pošli.
Squadro na jedničku. Počkat, počkat. Ne. Na crash siteu pošli Charlieho za 21 hodin. Hele. Ty na něj jenom doleť, vystřel a zase odleť. Ale jenom torpédo. No. Ale jdi domů. 53%? No jo, starých dobrý 53%. Tak teďko potřebujeme přezbrojit, ale tě tam znovu. Předpokládám, že na něj nedoletí ten druhý Foxtrot, co? Nedoletí. Hele, ale já si udělám tohle, já na něj pošlu ty kondory. Hele. Highway nějaký. OK. Tady jsem ho ztratil z radaru. Jo, on ještě může na základnu, co zautočit. No já sem potom pošlu jednoho obyčejného interceptora z Ameriky a jednoho asi taky obyčejného interceptora ze Severní Afriky, sem do Austrálie. OK. No, to je trapný. To. Ha! Zničil jsem ho, že jo? Destroyed, ano. Super. Target landing ship. Cepep, vidíte to? Novej cíl na tohle UFO. Tohle je podle mě chyba. Protože já si pamatuju, že i tady se to už stalo, že když jsme se střelili to UFO, tak tuším, že to udělalo efekt, jako bych se střelil jedno to postraní velmi malý UFO, ale potom nějaký ten middle UFO ten tam zůstal. Medium, hele. Intercept, tebe Foxtrotem, launch. Easy peasy. 100% victory. Jak je možný, že to udělal se ztrátou životů? Já jsem to měl odehrát normálně ručně. No. Hopla, medium 1400, to je takový to pomalejší. To bych měl dát těma těma úplně v klidu. Já teď určitě uložím. Protože já potřebuji mít nějaký bod, odkud potom budu moct airstrikeovat tyhle ty UFO. Hlavně mi neuleď. Autoresolve, dobrý. Teda tam to pak nemám šanci. Ne, ale vidíte, tak tady už to zmizelo. Takže load game. XCOM 2, ano. Tebe musím z airstrikeovat. A tebe taky, já si myslím si, že nemožný ho dokázat. Hele, sakryš. Kurník šopa. Engage, heh. Myslím si, že sestřelení je tady zabagovaný. Vidím Ufona. Vidím Androna. No. Co chceme udělat? Já asi půjdu k němu blíž. Vylákám na něj reaction fire. Ty krávo. A potom tě zabiju tímhle. A nebo taky ne. Tady je konec mapy.
Zkusím hodit světlici. Zkusím hodit světlici. Haha. Klekni. Myslím si, že nemůžu dělat moc víc chytřejší věci, než jenom jít takhle k plotu, kde budu mít aspoň maličkou obranu. To je obyčejná puška, což taky obyčejná puška. Já tady mám člověka s kulomet. Jak to, že mám tady jenom 7 lidí? Já jsem si ho možná nevybavil. Hopla. Landing shipa má velký crew, říkali, že jo? Tak to je úplně optimální situace na to mít jenom 7 panáčků. Doufám, že aspoň nepoužívají granáty. F5. Tak tohle určitě bylo nový. Co to má za ďábelskou zbraň? Klaky. Nemáš už ani čas. Ty máš brokovnici. Půjdeš taky puškou, 50, 55. Klekni. Jestliže to je něco jako ďábelský odpalovač z UFA jedničky, nebo prostě něco takového velkého, nějaký raketomet, tak by to mělo spotřebovat obrovské množství času, takže teď už by snad neměl mít čas na reaction fire. No. Zatím to vypadá, že nemá čas na reaction fire, a ten vypadá, že nemá čas. Krávo. Půjdeš sem, tohle, potřebuje 56 na 2 střely, jo. Tak to půjde. A ukáž, co měl. Alien Plasma Cannon. Ha, ha, ha. Ty, jako... Andron Warrior, nic moc. Nic moc obrázek. Crouch. Máte někdo čas aspoň na hození světlice? Velký kulový, co? No, jako... jestliže... mají v zásadě granát na velkou vzdálenost, tak to mám velký problém. Sakryš. Puf, puf. S tím nic nenadělám. F5, asi jsem to spíš měl uložit jako novej safe. Dobře. Ježiš, ten je neschopný. On ten je schopnější. Trš, trš. Ty krávo, co to je? Se to teleportovalo? No. Ty máš brokovnici, to není brokovnice. Ty máš brokovnici, to je brokovnice. Tak, pojď ke mu přímo. A tref ho 83x3, klekni. What? Ne, sakra! Tato loadu, tam to byl misklik, já jsem chtěl, aby tam přešel. Quick save. Tyjo, ale ten teleporter? Jako...
To je jak v Heroesech trojkách, když si říkáte, jak jste mocný a najednou se k vám někdo teleportuje. Tady ještě nějaký štíťák, o kterém jsem ani nevěděl. Co s tebou? Co s tebou? Co to je? Sakra, jak to, že je tady? Nebyl... Jo, to byl tenhle ten, co šel sem a takhle. Tak jo, no, ty můžeš jít sem. Ty krávo, tak to je na hranici smrti nejspíš. Teleportoval se, ale ne... Aha. Tak nemáš moc životu. To bylo slušný. Ty jsi úplně neschopný. 90%, 95x3. To by ušlo. No. A dále se prostě potřebuji podívat dopředu. Hele. Mám ho tam. No. Co s tím děláme? Takový myšák to vypadá. Má zajímavě zalomený nohy. To vypadá kryskla do jedně naopak. Jsi sniper? Taky 95. Ty bláho, už jsem dal tak 100 damage a furt nic. To je zajímavý, že se může teleportovat a přitom není mechanický, tohle to vypadá vysloveně biologicky. Save game. Já jsem to ještě neuložil ani jako ground combat, ani jednou. Tak to já jsem dobrý odvážlivec. No, budu potřebovat vyléčit tady Lina Bergmanovou. A no, ten bohužel léčit neumí. Ty, se půjdeš podívat dál. Ty král. Ha, vypadá, že má brokovnici. Tak půjdeš sem. Otočíš se takhle a klekneš. Ty týpku s brokovnicí, půjdeš sem. Klekneš se a otočíš se tam taky, abys měl reaction fire. Ty. Ty máš medipak. Ty ho nemáš, ty zase nemáš čas. A dobře no. Ještě v příštím kole budu muset vyhýlovat. Ty nic lepšího nevymyslíš a ty se můžeš posunout sem, tady si klekneš, otočíš se tam nahoru. F5. Ještě, jo, asauták má čas, štíťák má čas, to je bude v pořádku. Ne! A to bylo dobrý. To je zajímavý. Ty bláho. Teďko jako hodně dostihli. Hele, tam to vypadá, že je oheň, který tam ale není. Kdo spanikařil? Doufám, že ne ty. Ne, ty ne. Kdo spanikařil? Spanikařil tady Rifleman, co je zraněný. Kolik máš? Jenom 62. 71. To by šlo. No ale dále je to totální problém. Protože ty už nemáš štít ani. Ale ty teďko musíš poskytnout vizi. Ty bláho, jako cože? Hele, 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 hele. Ty ho vyléč. Vezmi si sniperovku a vyzkoušej, jestli ho můžeš trefit.
a nemůžeš ho trefit, protože tam je plot. Tak jinak, escape. Ty do něj střel, ne, ty ani ty do něj nestřej. Pojď sem, sám se vyléči. Ale tenhle ten má healování. Sám se vyléči. Klekni, otoč sem. Ty. Ajajaj, ty se schovej. Nemá náboje totiž. Ty, na tom taky nejsi moc dobře. Crouch. A má podle mě nějakou dost dobrou zbraň. Ty nemáš čas, ty máš sniperovku a to je ti na nic bohužel. Ty jo, to bude dost zásadní problém, že tady nemám celou posádku. A ty se budeš taky schovat. Ha, můžu doufat, že nikdo není tady. Uložíme jako game 2, combat 2. To nebylo špatný. Co to je? To asi to nechci dopustit. Zkusím určitě to aspoň dvakrát loadnout, jestli to... Mission objective load game. Abych to přežil. To má fakt sniperovku? Yeah, dělej escape. Load game. Pipari pari paru. No, tohle mi připadá fér vůči lidstvu. Tady ten oheň je hodně nezvládnutý, ukládám jako game tohle. Ty seš vyhýlovaný, vezmi si pistolku, ježmrát, já mám prostě dva lidi s obyčejnou pistolkou. Ty máš brokovnici nenabito. Ne. Tak, pojď s pistolkou tam. ...28, můžeš střelit dvakrát, můžeš... ...takhle ne. Jednou dobrý. To je hrozivý myšák. To vypadá jak sniperovka, co? 35... ...času. Na takovouhle vzdálenost prostě všechny zbraně už budou mít 95. No tak. No tak. Hele, teďko tady mám blok pomocí mne, ale v tom skrytém pohybu, co vám to psalo, je, že když hned vedle mě je crouchnutý soldier, tak je nulová pravděpodobnost ho zasáhnout. Uf. To je krutě těžký tady. Protože teďko stejně jsem jako úplně v pohodě zabitelný. Ty si kraučni, ty si bohužel nekraučneš, pojď sem. Tady už bude konec, tak to je dobrý. Ale ty už se můžeš hejbat. Jak jsou lidi zraněný, tady nějaký štíťák zraněný, jak to? Jo, ten se totiž vyhýloval a tady ještě jde trošku zraněný. Ty seš sniper. Snipera chci asi tady. Ty seš úplně neschopnej, tak tebe chci tady. Ty seš puškář, tebe já dám třeba sem. Všichni si kleknete. No, F5. Jsem zvědavý, jestli takhle ze zhora nepřijde něco hrozně nebezpečný. To je zajímavý tyhle ty kombinace ras.
původním UFO nebylo moc. Nebo to tam bylo tak vždycky, že tam vždycky byla jedna hlavní rasa a k tomu nějaká podřízená. Typu Sektan a Sektonoch, myslím, že to byla taková komi... Hele, tady už nic není. Sektan a Sektonoch, myslím, byl. Někdo, kdo má životy, ten nikdo nemá životy. Ty sice máš životy, ale zase nemáš zbroj. Ach. Tak, začneš tím, že půjdeš sem. Ježišmarja. Pokračovat budeš tím, že hodíš světlici tak nějak sem. To je dobrý, ale si klekneš, otočíš se sem. Ty. No, ty to moc nevymyslíš, ty půjdeš sem. A budeš doufat, klekni, otoč. Ty. Půjď taky sem. A obecně vy všichni půjdete tak nějak sem. Jako třeba proti granátům? Tyko nebo mít nejmenší šanci. Proč neklečíš? No dobře. Přeuložíme jedničku, ta už byla dávno. To byl Andron. Ha! Co to je za takhle velkou... To je zase ten kanón? Potřebuji 50 času mít a střelit na ně. To není moc dobrý. Já na něj podle mě můžu vystřelit a zalézt. Nic moc. Co dále? Dále bych velmi rád chtěl mít tady tebe. A půjdeš sem. No. Otoč. Dřevo pomož, choroš, odlož. No, budeš mít 50, teda budeš mít 11. Sem se otočíš, budeš mít 9, sem dojdeš, budeš mít 6, tady budeš mít 3, tady budeš mít 0, to jde. Doufejme, že tady nikdo není. 41. 43. To by mohl stihnout burstnout, ale je to nebezpečný. Přesně tak, extrémně nebezpečný. No co já vymyslím s tebou, hele, ty ho... Ty máš on pistolku navíc, jo? To je žůžo. To je výborný jako. 34. To je. Mám parádní. Jo, ty jsi navíc sniper. Počkej. Nestihneš ty dojít někam sem? Ale půjdeš sem. Jo, aby to nebyl takovej ten... Takový ten explodovr, co? Že tam mám jede štíťáka, to je ten nahoře. Protože pokud on sem hodí tu výbušninu, tak mě to samozřejmě může zabít. Ten má jenom 38, by umřel, ten... No, ostatní by měli šanci to přežít, ale... Ha. To bylo zajímavý rozhodnutí. Jo, ale já ho potřebuji zabít co nejrychleji. Chci si nabít. Kolik bude stát nabití? Ja, tak to aspoň zjistíme. 68 mám. 25 to trvá. To je výborný, to je výborný. 66, no tak ty to dáš nakonec. Pojď sem.
přehled. To je úplně zoufalý. Já budu potřebovat 56. Tak, pokud to je takovej ta zbraň na... pokud je to taková ta zbraň... explodující, tak by neměl reaction fireovat. To by bylo fakt špatně pro něj. Vypadá to tak. To bylo dobrý. Ty taky potřebuješ nabít. No. Sniper. Ty asi pojď sem. Ty nemůžeš jít zpátky. Ty pojď sem. Ty pojď třeba taky sem. Ty se aspoň otoč a klekni. Ty se otoč, klekni, otoč, klekni. Ty nemůžeš nic, ty nemůžeš nic. Ty si můžeš kleknout. To jsem přežil. Jsou všichni hrozně zraněný jako. Cizácký kolo nic. Zdá se mi z nějakého důvodu, že když už je tam těch ufonů méně, že ty cizácký kola trvají díl a díl a díl. Půjdeš sem. Tady už je konec mapy. Znamená, že UFO bude v té horní čtvrtině. Nejspíš. To je hrozný, to jak nikam nevidíme. Máš hodit světlici? Hoď světlici. Třeba sem. To není úplně špatný. Pištol. Pojď sem, ty pojď, ty seš co? Já potřebuji snipera ještě nějak inteligentně umístit. Třeba tak. To byl se jednou střelnice pro ty ufony. Máš ještě 52 času. No a pojď se. To by šlo, ty nic. A vy si tady všichni kleknete. Ať to ty ufony zbytečně neprovokuje. Jenom F5. Teď už se nikde nic neděje. No tak, taková ta myška, ta se teleportovala. A Andro naopak všecko ničí, takže tohle to asi je civilista, který přežil. Ty zvuky. A ufa, mám tě. Tam není nic. Já jsem prostě byl tady. Došel jsem podle mě až někam sem a neviděl jsem to UFO. To je hrozný. A to tady mám světlici. No a teď už by to mělo být celkem jednoduchý. Pokud není někdo tady a i kdyby tam byl, tak to je jedno. Jediný místo, kde jsou dveře, jsou asi tady nahoře, co? Ani tam, tyjo, kde by tady byly dveře, že by tady byla ještě nějaká budova vnitřní. Jseš sniper? Víš, já jsem se řekl, že tady je UFO. To není UFO. Až sem jenom. Pistolka, já mám prostě šmaria lidí jenom s pistolkou. Brokovnice je nejlepší. Ty pojdeš kam? Třeba sem. Otoč, klekni, otoč. Se nemůžu otočit, nemáš čas, jo. Tak, tohle to je dobrý, že tady je aspoň ten plot zrušený. Kdyby to bylo trošku jinak vygenerovaný, kdyby se nejdřív vygenerovat, nebo kdyby se vygeneroval tenhle ten blok a na to UFO by vůbec nebral ohled, tak by ten plot byl až jakoby do toho UFO nešlo by tady přejít. Zase F5. Už? Jo, tam máš ještě čas. Tak pojď.
s kontrolem nabití. Ty máš slušně, ty máš slušně. Ach. Synaby. Slušný, slušný, slušný. Všecko slušný. Jo, tohle to může být uvnitř pořád. Takže máme minimálně jednoho Androna uvnitř UFA. Hej, ty má nějak málo času. Ty máš dost času. To není úplně dobrý. Tak si aspoň klekneš. Ty. Máš fakt dost času. A kurník. A kurník, tady je to otevřený. Tady je to... Je to zničený, nebo tam prostě, tam byl prostě průchod možná. A každopádně to znamená, že tady může být Andron úplně v klidu. A tady ty dveře otvírací, nevím, nevím, no. Každopádně není moc pozitivní. 27 je celkem pozitivní. Půjdeš sem, tam si klekneš. Nicméně máš jenom pistolku, takže... Takže nic moc. Ty seš puškáš a nemáš žádný čas, takže půjdeš... Půjdeš jenom sem, ty seš sniper. To je taky na prd, ty půjdeš sem. A ty seš pistolkář, ty seš taky úplně na prd. Nula času sem dojít, jo. Klekni. Ty. Ty neklekni. No. Uložíme jako novej save. A. No dobrý je, že o něm víme. Špatný je, že vypadá, že má asi brokovnici. Ježišmarja, jakou máš přesnost zase? Máš 84%, jo. Já vím, že on ho sám nezabije. To je ten krutej problém. 51 času, ale jo, to půjde. Ale kdybys šel sem, 70. Já do něj asi střelím a uhnu. To by šlo. Tebou to zkusím vzít takhle nějak ze zádu. Tak ze zádu prej nejde. Ježiš, to vůbec nejde. Taky se schovej. Ale ty možná půjdeš lídat spíš takhle odsud. Tak a klekni. Ty jsi co? Ty jsi taky pistolkář, jo? To je výborný. Pak taky na něj zkusíš střelit aspoň jednou. 38. Nemůžu dvakrát takhle, to je 54, to nemůžu tak jednou takhle. Nic moc, ale nic moc. Crouch. Ty už vůbec nic. A ty. Jo, to by šlo. Tam nevidím. Každopádně... Tam střelím, ale nechci na to nejvyšší. A já mám 1% navíc. A takhle to půjde. Tak to udělám. To bylo podle mě dobrý. Klekni, otoč, ty. No, ty pojď sem a tam si kleky. Jaká to byla zrada ze začátku? Tady jeden civilista umřel, tady další civilista umřel. Netuším, jestli vůbec někde je nějaký živý civilista. Tady jsou ty myšáci mrtví. Hele, to je zajímavý, co? Že tady tu mrtvolu vidím neustále a tady všechny ty ostatní mrtvoly nevidím. Tady taky ne. Hele, to mám ještě jedno, no to jsem ale úplně zapomněl.
Kakně. V pět. A necháme se překvapit. To by šlo. Tak. Sniper. Máš dvakrát normálně. 95% miss. Ty seš supresnutý a můžeš na něj střílet. Krásně si pomstil tady San Marino. Republika San Marino. No. Pomalu se začnu přesouvat takhle doleva, ale skutečně radši pomalu. Jo, ty nemůžeš, ty můžeš, ty můžeš taky, ty. Ty můžeš hodně dokonce, Natasha. Můžeš taky hodně. A ty moc nemůžeš. Už by měl být jenom uvnitř. Já to zase uložím jako novej save. Nicméně tuhle tu hru, tu jsem loadoval dost, že jo, tam jsem jednou loadnul tady, nebo to jsem neloadnul, ale jednou, jsem loadnul třeba třikrát, aby mi tam někdo prostě neumřel. No ale sniper, ty budeš tady. S váma se nedá nic dělat, vy prostě musíte blíž a blíž a blíž. Já totiž nevím, nemám heavy weapon. Prostě heavy weapon na tuhle misi neodletěl. Jsme ho nechali doma. Proč ne? No. Ty bys tam měla spíš něco dělat. Nic nevidíme. Stále nic nevidíme, ale Andron tady běhal. Já mu tam můžu hodit světlici. Pomůže mi to? Zkusíme to. Světlice bude 25 času. Heh, pomůže. Málo, ale ano. Zavři dveře. Vy se všichni přibližte. Klek, otoč, klek, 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 v pět. Nic, prostě nic, tajemné. Tajuplný, ty máš málo životů. Ty máš slušně dost životů. Ale si tam potřebujeme někoho fakt nepodstatně, nějakého pistolkáře s dost životama. Což přesně ty. Tak. Odhadujem, že bude Ježišmarja. Vypadá to jinak než v tom minulém UFU, nebo ne? Tady jsou dveře? To jsou dveře? Je, protože tahle ta místnost je asi uzavřená. No já už tam asi prostě musím posouvat. Jo, to je teleport navíc. Jo, to je pravda. To oni říkali, že... Oni v popisu téhle lodi říkali, že má uvnitř teleport. Neboli možná ty myšáci, co tam na nás vyběhli. Ty možná se neumí teleportovat sami. Ale tohle to je... Teleportlo někam na bitevní pole. Tyjo, ty jsi dobře zraněný. Lepeš se. Jako vy všichni musíte doufat a strašlivě chtít. Může to znamenat, že jsou někde na bitevním poli a ne uvnitř?
Si může, co? Doufejme, že tomu tak není. Ty nemáš úplně moc životu, tak proč takhle na rožek? Už prostě všichni pojete dovnitř. Včetně šnipéra. Všech 7 statečných. Tohle byl kovový zvuk, takže to spíš bude někde uvnitř. Co já s tebou? A tady může být určitě. Zcela jistě. Tady zcela jistě není. Kam já se dostanu tady? To je fakt vícepatrový? Ježíš Maria, je to tak? Ježíš Maria. Jak to, že tady nevidím sem? Do prčic. No, takže oni v klidu můžou být tady nahoře. Kleky. Tak jenom pistolka. Peš kam, ty peš sem. Já furt nevím, co to znamená, jestli to zelený znamená, že přesto můžou střílet naši a protivníci ne, nebo jak to je. Takhle otoč, klekni takhle otoč, ty seš asi otočenej správně. F5? Ale to je zajímavá, ale už to přestalo svítit nebo co? Zajímavá otázka, jak jsou v různých hrách, řekněme, kamikaze jednotky, jestli i tady bude. Nebo ne? Pištolka, no pojď. Sakra, tady je možný se ještě někam dostat? Ha, mám tě. Dva dokonce, uááááá. Je tady to jde nějak obejít? Jak to je? Spíš to nejde, ne? Tam nic nebude. To je dvoupatrový UFO. A já si to pamatuju, hele, jako... To UFO zvenku rozhodně nemá takovej tvar, aby se z něj tohle vešlo. Tady to bylo... Ten úhel byl opravdu ostrý. Tak co, kam se otočí? Otoč se... dobře, jak dolů, kleky. Další. Ty. Ty to budeš prozkoumat sem, jestli tam taky bude teleport nebo co? Aha, tady není teleport. Tady nic. Tady taky nic. Ha. Takže skutečně jsou asi nahoře. Ty. Patrovejš. Můžeš jít sem? Nemůžeš, co? Neboli tohle to je prostě uzavřený a tady tudy se chodí nahoru. Tebe bych tam pak chtěl dostat. 90. Všichni se musí strašlivě připravit tady nahoře. Všichni mají jenom pistolku. To já tak nutně potřebuji ten lepší štít nějaký. Co? Další, další, další. Ty taky. Ty na to ještě nemáš čas. Ty. Ty, to není úplně špatný. No, ty bys měla jít tak jako někam. Ah, sem. Ups. Když mě vidí on, vidí... Teda, když ho vidím, já vidím i on.
Tohle není úplně dobrý. Další na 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 na. To si nespívám. To mačkám klávesu. Crouch. A potom ještě dole byl sniper. Wum. Wum. No, tyhle, ty seš skutečně safe game, seš skutečně na ráně. Upřímně řečeno, asi by bylo lepší, kdyby tyhle ty androni měli umělou inteligenci takovou, že u sebe v UFU nic nezničej, to je jako hodně špatný. Že jo, jako co to je? Jo, tohle bylo dobrý. Pět? Bych si celkem měl dát. Ty seš... 88%, jo. Hele, ty to budeš dodělávat až nakonec. Pojď sem. Myslím si, že bude mít dost dobrý procenta. 50×3, jo. To není zase tak moc. Klek. Člověk s puškou. Klek. To bylo dobrý. F5. Tyhle ty dva mají jenom obyčejnou pistolku, co? A ty tam potom potřebuješ naběhnout a trefit ho. 47. 55. 57. Takže odsud ho budeš chtít trefit. Takže pistolkáři, máš fakt málo životu. To je 50, to je málo, ty. Tři damage. Jo, já už to vidím, tady jsou dveře. Hopla, ještě jeden. S atomem jsem nepočítal. Máš relativně dost životu, hepčke, ty dojdeš sem, tak to neprojde. Ty asi musíš sem a odsud střílet. Sakra, jak to, že jste si ho doteď nikdo nevšiml? Ach. Tak odsud půjdeš. To bylo dobrý. Toč se tam a klekni, ty můžeš se tam aspoň, hele, ty dokonce můžeš, se tam můžeš kleknout i otočit, tohle to ale není moc dobrý, F5. A co tady ostatní nějaký moji časovači, mají čas? Nemají. Aspoň se přiblížíte. Na to, jak úplně vypatlaně se chovaly tyhle ty dva, tak je šance, že ten nahoře prostě odejde nebo něco takového, nebude po mě střílet. Hele, jsou dva? A tady je další? A tenhle ten je takový ten úplně nesmrtelný. Ježiš, ať to není čtvrtý. Tak tohle určitě není dobrý. Potřebuji lidi s puškou. Tyjo, tohle fakt není dobrý. Ty máš pušku, ty máš pušku. 53. He? 81 damage, to jde vidět, jak má hrozně mocnou tu zbraň.
Tohle to je špatný. Dokážeš ho trefit odsud? Dokážeš. To by bylo. No, tak tohle vypadá celkem jednoduše. Já se teďko schovám tady za dveře, těma dvěma sem, tyhle ty odejdou sem a necháme, aby také za mnou vyšly. A potom dopředu dám nějaký panáčky, který budou mít trošku schopnější zbraně než jenom ty pistolky. Ty, odejdi. Ty klidně můžeš zkusit jednou střelit, proč ne? Ajde. Ty už jsi střílel. Ty si nestříhal, ty půjdeš sem, vystřelíš na něj a potom se ještě vrátíš. 38x3. Klekni. 45x3. Hodně slušný. Otoč. Zavři. He? He? Rozbitý dveře? Ne! Nebo nemají čas? Počkej, že by zavírání dveří tady trvalo díl? Tak ty si klekni. Ty do něj můžeš. A funguje to. Hopla. Tohle to je nějaký úplně ultra voják. Až 122 času. Další informace je ta, že nejspíš nabíjení různých zbraní stojí různý časy. Ježíš Maria, jsem strefil vlastního. A navíc takovýho polomrtvýho, to je výborný. No, tohle ta mise je fakt těžká. Možná kdybych tam měl víc bojovníků, bylo by to pro mě jednodušší. Ale ty mu otevři. Tak, jste na nás krásně připravený. Oboje to jsou nejspíš pušky. A ty můžeš krásně střílet. Bylo dobrý. Ty můžeš sem. Krásně střílet. Opla. Zlotníku. Vladislave. Mám dokonce dost času i na kleknutí. Jako, to je fakt absurdní, že když jste, je to tak, předpokládám, že teďka mám 24%. Super, tenhle ten je mrtvej. A když vstanu, tak mám méně pro, ta, no jasně, tak to je horší, přestože tady mám v cestě úplně nejvíc překážku. Ježišmarja, to je pistolka. Ty nic. Ty taky nic. A už si můžeš jenom kleknout. Třikrát ani střelíš takhle. Hele. Dokonce jsem... Oho, konec. Jo. Wraith. Bad. Commander wounded, injured, tamhle nějaký bravery a tak dále. Gábor už se nemůže moc zlepšovat, no jo no. A co já jako můžu dát s tím loufem? Moc ne? Jo, na tebe... Proč jsem to nestihl? Co to je za UFO? Intercept. Je to doprčic. No. Hele, co to je? Alien Armor Plating, tedy nějaká buněčná struktura. Alien Technology, jo. No, na větších ufech je tlustší brnění než na menších ufech.
jsou věci, ale nabízí výrazně větší obranu, než jaká by odpovídala ty přidané tloušťce, takže je to nějakým, je tam nějaká, je to ještě o 50%, je to o 50% účinnější než standardní brnění. Ano, ano. Have a crystalline form. Cože, hard pet amorfa? No, já bych řekl, že to je teda kontraintuitivní, protiintuitivní, ale říkají, že když to nemá, že když to není ideálně krystalický, když to je amorfní, že to má pevnější vlastnosti. Nevím, nejsem odborník na pevnost. Ne, tak prej je to úplně totéž, když je kalená ocel. Dobrý. Chci nějaký Assault Shield, jo! Go to research screen. Okamžitě Assault Shield, to je přesně to, co jsem chtěl. Much more resistant. Comments project, samozřejmě. Ty. Něco vyrábět? Ne. Tohle to je zoufalý. Co to je to střední? B. Hele. Tady ten nemají fuel, to je na prd. Dokážu se střelit těma lidema, podle mě, jo. Nebo ne? Každopádně uvidíme. 100% victory se mi líbí. Ale a navíc to bylo jako někde pryč. Uložíme jako XCOM. Hele, už máme hodinový díl, jo, to jsem ani nečekal. Tak jo, tak já se s váma teďko rozloučím, nebo možná až budem takhle uvnitř základny, abych abych uvnitř té základně nezapomněl tu dropshipu ještě převybavit. Takže v Wrightové mají. Jo, takže fakt, že jsou schopní se teleportovat. Aha, a mají uvnitř sebe, tadyhle to vidíte, stejný brnění, jako je ubrněný UFO, nebo jsou fakt odolní. A jsou prej důležitý v těch společnosti, v hierarchii těch společnosti. Aha, without we are looking at the alien leaders. A jsou to prostě elitní jednotky. Tam velký mozek. What? Neboli je důležitý se trefit do hlavy, abyste ho zabili, ale myslím si, že... Ty byla, že bych se fakt mohl teleportovat? Hehehe. Cože? Think one is... If he doesn't teleport, ale... Tak jo. Takže by to chtělo zajmout jedno z nich živýho. Tak, teďko musím vyřešit tohle. 73 pryč. 57 úplně pryč. 89 v pohodě. Takže mám shielda,
asauťáka, snipera. Potřebuju shielda, heavy weapona a riflemany. Tady mám jedno heavy weapona, no, ale dost zoufalý. Procenta 80, 95, ty můžeš. Accuracy, strength, ah. Tak ty budeš co, ty jsi ten shield, no, šup. A to. Unassigned do Charlieho, takže už jenom heavy weapona. A dva riflemany. Heavy weapon, ty máš 87%. Maxim Vasilev, no tebe já dobře znám samozřejmě. Máš 87 z 80, to znamená nějakých 70 životů. No něco pod 70 životů možná, to asi půjde, asi ho tam dám. Hele, heavy weapon, jak to, že nemáš to, co máš mít? Tak už to máš. Tohle furt neprojde, ale vypadá to, že můžu dát nějaký granátičky. Granátičky jsou mu dány. A asi tě teda dám do Charlieho, bude zraněný a nedá se nic dělat. A potom tady mám nějaký riflemany. Tady nějaký expertní rifleman. Zlotník je zraněný. Ty můžeš být rifleman. Ty seš dobrý rifleman. Equip. Nemáme laserový předměty pro tebe. Jak to? Takto. Jo. Já totiž potřebuji Wolf Armor pro něj. Nedá se nic dělat. Hopla, tak tento hodně nezvládá z hmotností. Frank Meyer. Tak jo, mám aspoň plnou dropshipu. Cože, jak to, že nemáš? What? Rifle, ale tak dobře. Tak to by dáme Jekyll Armor a standardní. Ty byla accuracy 59? Ty musíš být štíťák, ty jo. Ty máš dost, relativně dost času. Dost, no, ty musíš být štíťák, nedá se nic dělat. Ty seš taky dobrý štíťák, ale dobře, tak z tebe bude Rifleman. Změnit na Riflemana, ano. Tak. Ty buď naopak ten štíťák. Krásně vybavený. Ještě můžu dát nějaký granáty. Tak. A ty seš ten Rifleman, jo? Kde máš vůbec nic, takže Jekyll Armor. A ty jsi ale celkem dost dobrý. Nemám tady někoho horšího. Jsi taky dost dobrý, ty jsi ten horší. Council. To je Commander Bunin. Jsi krásně vybavený. A tady Jakub Horák, tobě dám obyčejnou pušku. Ne. Jak vůbec není zatížený, vidíte to? Má hodně velkou sílu. Takže co ty uděláš? Ty poneseš totiž dvě zbraně. Ty bláho, ty má takovou nosnost? Co nemáš, to nemáš, to ti ještě dáme. Konečně. Ha, ten má obrovskou sílu. Sice je neschopný, ale sílu. Ale je fakt dobré, jako tohle je super začáteční postavička. Seržant, vy se všichni léčíte a potom bych tady měl mít ještě nějaký hodně zraněný. Ty jsi hodně zraněný. Jenom jeden? Překvapivý. To ne. Co výroba? Za 3 dny. Super. Takže uložíme a uvidíme se příště.